Vítejte u nového videa a já jsem si vymyslela takovou blbost. Johanka naštěstí je tak hrozně hodná, že se mnou do toho jde. A že vám natočíme mukbang, protože ji tady mám za prvý v Praze a za druhý jsme si zašli na snídani do Smetana Q. Hrozně ráda bych vám to ukázala, ale mně to možná to vajíčko spadne. No a připravili jsme si pro vás... Janka teda u té otázky zapomněla, ano. Já jsem si je napsala. Takže to bude taková improvizace trošku. A každá máme podle mě 3 otázky. 3 asi ne. Já mám jednu. No prostě něco máme. A tak si tady jako s váma posnídáme v klídku, i když to je podle mě už asi 11. A... Takže takový jako brzký oběd, pozdní snídaně, brzký oběd. Ano, branč. Branč, jak branči. Tomu říkáte vy v Praze. A posnídáme a pokecáme. Doufám, že tady nebudu padat moc sprostý slova. Budeme se snažit. Budeme se snažit, já tady však vypípám. Každopádně, vysvětli mě to. Já nevím, ale já jsem ještě nikde nejedla. Takže... Říkala, že jsem měla nějakou knížku sebou. Abych měla taky ten tvrdý podstavec, ale... Hele, zvládlo to plno lidí, zvládnu to jako i já. Jako vajíčko ještě asi jo, ale ten asi tímhle nožem jako uřežeš to? Já, uřežeš to, jenom si tam musí dát na nějaký bod. A hlavně jsem vám chtěla říct, že to je typ videa, který jsem u nikoho v Česku moc neviděla. Takže budeme první na scéně. Takže doufám, že budeme první a nedávejte mi linky na lidi, kteří už to dělali. Ale já tu českou scénu moc nesleduju, takže jako, to je pro mě asi docela těžký. No. Bože, já jsem se těšila. Jak jsi to uřízla? Tak jsem tam skoro, ale nemůžu to udělat. Můžeš úplně, na mě bachatě neprořežeš tu krabičku. Ještě, že mám teplákovku. Já to věděla. Protože mi se vadí u avokáda, že já se vždycky koupím, je tvrdý. Musíš fakt jako vychytat v obchodě to, které je... A nebo doma vychytat tu fázi, kdy ti dozraje a ne už přezraje a zhnije. No právě, tak si chytám. Ale až mi to zhnije většinou. Já na ní zapomenu. Protože v týdnu si nemám to kdy udělat moc. Jasně, no. Honza, on není úplně. Ne? On se nemusí. Jakože já jsem ho schopná sníst, i jenom když mám třeba u vajíček a nemusím jít na chlebu, tak ho sním, ale kdyby já Honzovi, tak nesním. Já jako takhle, když je, musí být jako okořeněné nebo nějak jako ochucené, takže to je první otázka. Úplně... Máme rádi avokádo? Máme. Ale taky jsem s tím měla problém. Jakože když je úplně samotné, tak ono je takové jako bez chuti, takže jako když si tam dáš fakt jako sůl, třeba chili trošku. Jenom z himalskou soli. A k tomu humus třeba. Yeah. Humus jsem měla teďkom na večeři s bráchou. Ale jenom jako se zeleninou, že jsme si jako dávali jakože místo pečiva na zeleninu. A to je výborný. Krás, já jsem se rozplývala. A výborný humus mají v Bile. Já jsem teda podle mě nikdy neměla ten obyč. Jo. Mám ráda ten s tím chili. A ten česnek taky moc nemusím. Já jsem kupovala, teďkom jsem kupovala tak ve sklizenu jako vyloženě. A ten byl fakt byl hodně dobrý. Takže mám zakoušet. A v Lidlu mají dobrý humus. Jo, tam jsem ještě nebo vlastně možná jsem tam kupovala, ale jako ještě jako v Karvine. A začneme se dominit. Zatím jsme toho moc jako kloudného si myslím neřekli úplně, co by bylo tak jako použitelné, ale... Tyjo, ale tak teď jsem z toho úplně nejde mi to vůbec ukrojit teď. Já jsem se to dala na vršek svých nohou, protože tam je to nejstabilnější. A můžeš pevně zaříznout. Ale hlavně ten chleba, ten je výborný. Druhá otázka. Jak jsme se poznali? Takže. Začni. Jenom bych ráda řekla, že já hrozně ráda pak stříhám tyhle videa, když tam je někdo, koho znám, nejsem tam jenom já, a furt se u toho křením. Minule, jak jsem stříhala to video z toho čtvrtého adventní neděli, já jsem se normálně furt jenom tlemila. A on mi říká, co děláš? Já říkám, já teď stříhám to, kde jsme s tou Johankou. To byly takový blbosti, co jsme tam taky naplácali. No. Takže, jak jsme se poznali? Abych to teda jako nějak zhrnula. Tak jsme se vlastně poznali díky fotbalu. Protože já jsem žila v Karvine a Kája se tam přestěhovala. Otočila. Spíš tam jezdila každý 14 dní na víkend za svým přítelem a bydlali o patro výš. Na náma a věděli jsme tak nějak jako o své existenci, že... Já jsem poprvé o ní věděla, když rozbila láhev vína před barákem. Ano, jeli jsme z nákupu a
já jsem se hrozně těšila na to, až si otevřu večer tu skleničku vína a před autem, než jsme vlastně stihli vůbec dojít ke vchodu, tak jsem to rozbila, takže jsem upozornila na sebe a vzhledem k tomu, že to bylo bytovky, kde bylo asi pár bytů a bylo tam všechno slyšet, tak o tom všichni věděli. Takže jsem sklopila jsem oči a do těch oken jsem se absolutně nedívala, protože mi bylo tak hrozně trapně. Takže jsme o sobě věděli, já jsem věděla, že jako Honza má nějakou přítelkyni, která za ním jako občas jezdí. A ale kluci nebyli schopni nás seznámit. Takže jsme to museli vzít do svých rukou. A já už jsem byla rozhodnutá, že jako Káji napíšu na Instagramu, že jako bychom mohli třeba na fotbale se spolu jako sejít nebo prostě začít bavit. A Kája mě předběhla a před nějakým zápasem domácím mi napsala, jestli nechci vzít na fotbal. Jsem hodná, že jo? Takže vlastně jsme se seznámili na chodbě v bytovce. My jsme se vlastně ani podle mě, nebo seznamovali jsme se, jako podali jsme si ruku, jako představili jsme se. Já jsem z toho byla hrozně nervózní. Já jsem nevěděla, jak se mám chovat. A pak jsme spolu sedli do toho auta a jeli jsme na ten fotbal. A tam se podle mě z 90 minut trvá fotbal, tak 90 minut prokecali. No vidíš, a ten je nepřijde takový velký, jako. Ale ten je boží, jak má všichni ty oblečky na sobě. To je fenka, podle mě. Oni jsou takový menší většinou. Jo, je to možná, no. Pardon. Takže, no a tam jsme si vlastně tak jako jsme zjistili, myslím si, že po jednom zápase, že si jako budeme rozumět. Že jsme si sedli, no. A vlastně potom vždycky každý 14 dní jsem se hrozně těšila, až Kája přijede za svým přítelem a my jsme mohli být spolu. No. Takže pak jsme chodili vynášet spolu koš. Když jsem pak začala na podzim chodit do práce, tak jsem mě chodila naproti, jsem byla naproti. Jo. A na fotbal jsme spolu jako chodili. Ale jako a moc jsme z toho fotbalu moc neměli, nebo bych tak ráda řekla. To na většinou jsme to fakt jako prokecali. A myslím, že ti lidi, co seděli vedle nás, tak docela trpěli. Jo, třeba od na té Plzni, jak jsme, ježiš, to vůbec nevím nic. A to ho zahráli, jo. A přesedali jsme si, protože pršelo a A hlavně bych ráda dodala, že kluci bydleli v takové oblasti, co se to jmenovalo, jakoby, že byly bytovky kolem, takový jako... A měli vevnitř takový, jak kdyby, ne, to nebylo na městičko, to nemůžu říct, ale jakoby... Dvorek prostě, dvorek, no. Zelenej, ale já jsem zvykla jako bydlet v takový trošku víc inkognito části, když to tak řeknu, jakože lidi úplně na tebe nevidí a ty podle mě taky, že jo? No. Přece rodiče bydlí v baráku. A tam prostě na vás podle mě všichni furt koukají. A možná jsme si to sugerovali jenom. Já že, vím, ale že... ta paní, ta sousedka, ta podle mě věděla, když přišla, když odešla. Jo, jo. Takže to, ale vzali se z nás best friends. Ano, přesně tak. A myslím si, že jsme si padli i tím, že jsme obě dvě z Brna. Trošku. Zjistili jsme, že vlastně máme jako dost společných věcí, aniž bychom jako o nich věděli, protože... Kája vlastně se narodila jako v Havíře, nebo bydla z Havířově, že jo, jako. Takže nás spojilo vlastně to, že jsme potom bydli v té Karviné, obě dvě jsme jako v Brně, nebo z Brna. A... Jsme stejný takový. Jako jo, dost jsme si prostě sedli, no. A to se, vám řeknu na rovinu, to se ve fotbale moc nestává. Jako, protože můžeš tam mít kamarádky, se kterýma se bavíš, to jo, ale... Honza už není v Karviné 2,5 roku, to nám, když jsme to, jo, 3, teď to v zimě byly 3 roky. A furt se bavíme. A teda teď musím říct, že náš interval scházení je opravdu neskutečný. Teď jsme se za poslední měsíc viděli... Dvakrát. Za poslední měsíc. A v září jsme vlastně spolu byli na tom víkendu. A jo. A tam to tak nějak jako asi jsme si řekli, že možná bychom se mohli vydat častěji. Že by to šlo. Že to není vlastně zase tak jako těžké, no. Ale jako jsme furt spolu v kontaktu. Jo, to jo. A no, druhá otázka byla moje, náš jako typ kamarádství, co máme. Že, co si myslím já, tak je to takový to, že my si sedli, jsme na stejné vlně, jako i názorově, i tom přitom ty jsi o rok mladší než já, nebo o 11 měsíců. Ano. Když byste to asi netypli, ale ano, jsem starší. A jakože my máme takový ten druh kamarádství, že to mám i přesně se Simou, že jsme říkali, že i se můžeme vidět po 3 měsících, ale jsme, jak kdyby jsme se viděli včera. Jo, takové to, že si třeba fakt jako nemusíme 14 dní vůbec napsat, ale stejně o sobě víme a když si potom zase jako napíšeme nebo se ozveme, tak
to je, jak kdyby jsme prostě fakt jako 14 dní v kontaktu byli. Jo, že to není takové, jako že si pak nemá člověk třeba co říct, když se další dobu nevidí. No, jo, že... takže že to seš takový to... A co teď? Mám, jako, no, na to že, se mám zeptat? Že vlastně, když jsme se viděli, když Kája odešla s Karvina, nebo když Honzo odešla z Karvina, vrátili se zpátky do Prahy, tak jsem vlastně přijela na víkend. A šli jsme spát pět ráno. Spát prostě jako v pět ráno. A druhý den jsme jako zase ale fungovali, prostě jak kdyby jsme, pořád jsme si měli prostě to říct, já, no. A mně přijde, že furt? Jo, to já jo. Já mám problém i něco natočit, když jsme spolu jen tak. Protože furt si o něčem bavíme. A třeba naše hlasovky, tak to trvá třeba fakt pět a půl minuty a člověk už pak neví, co bylo na začátku. Až to musí začít zapisovat ty témata. Takže. A hlavně bych tady už něco třeba pak, něco pak jako pošlu na zpátek. A třeba za hodinu dojde, jo, ona mi říkala ještě tohle. Mhm. To člověk uvědomí potom později, jo. No. Takže co já jsem na tom momentu, jo? Jako teď, jo. Náš i spojuje ten fotbal. Mhm. To jo, tak se, jako nebýt fotbalu, tak se neznáme, že jo? Ne, to, vůbec, to jako... Že kluci by nám to hromady nedali. A nebylo by ani jak, podle mě se jako to. A my vlastně můžeme být vděčné za to. Došlo ti to? No ne, právě nad tím teďkom jako přemýšlím a... A furt nevím, co to bylo. Jo, já vím, co jsem chtěla. Nejhorší dárek, aby jsme jako nebylo jenom tak jako celkově. Tak nejhorší dárek, co jsi dostala k ne, takhle. Nejhorší dárek, co jsi dostala k Vánocům a dárek, co si vždycky přála a nikdy ho nedostala. I jako malé dítě. Na druhou vím odpověď, ale na tu první taky nevím. Ty jo, asi jsem nikdy... Jo, tohle bude jako znít úplně hrozně, ale jsem si vždycky přála tablet, ale od Apple. A vím, že v prváku jsem podle mě ho dostala od táty, ale dostala jsem podle mě Samsung. Jo, a byla jsem z toho hrozně zklamaná. Ale to je blbost, jako, ale jako... prostě vám to tak jako nedochází, no. Já vždycky nechci vypadat jak nějaký spratek, ale přitom jako... Jo, tak jako, já třeba vždycky jsem, nebo ne vždycky, vždycky jsem chtěla prostě psa, tak když jsme byli vlastně jako malí, tak jsme ho, mě bylo 10, když jsme dostali jako od našich k Vánocům psa. Tak to se mi tak jako splnilo, teď už ne, v dospělosti, to jsem vždycky chtěla psa, nikdo mi ho nikdy nekoupil. A pak jedno taky z takových, jako, že jsem si přála prostě MacBook, jo? Že jsem si říkala, že jako MacBook ten jsem dostala k narozeninám. Musela jsem ho fakt vrátit, nebo nemusela, vrátila jsem ho. A myslím, že to je správně, ale... Ze své dobré vůle, myslím si, jako nepřišlo mi to fér. Sice jako, že to, byl to dárek, ale i tak. No a nejhorší dárek, tyjo, z čeho jsem fakt jako neměla radost. Asi vyloženě úplně, že bych si rozbalila jako pod strmečkem jako blbý dárek, ne, ale asi jako, ne. Ale že bych si něco přála a dostala se jako by takovou něco jiného, horší jako. Verzi. Jo, jako asi bylo něco takového, ale nevím, teď si úplně nevybavuju. Vím, že jako pár takových dárků bylo třeba v dětství, že jsem si něco jako přála a chtěla jsem jako, aby to bylo značkové nebo něco a dostala jsem jak kdyby něco, třeba plácnu, jo, teplákovku jsem chtěla nějakou a dostala jsem nějakou jako druhořadou, tak to. A když teda jako můj bývalý přítel mě ze strany jako před Vánocem koupil mixér, no, že to bylo jako k Vánocům. Tak to jsem si úplně říkala. To by byla ráda. Teď už jako jo, ale to bylo jako první Vánoce a bylo to před těma Vánocema. A on si z toho dělal srandu, já jsem to jako brala, že to nebylo úplně vyloženě jako k Vánocům, že pak jsem dostala normální dárek k Vánocům. Ale jako tak asi tady takový typ dárků mě úplně jako dřív. Teď asi jo, teď už jako i když od těch našich dostaneš něco, že do kuchyně, tak tě to potěší třeba, dostaneme trošku pacám. Já jsem si vždycky přála autíčko na ovládání. Vždycky. Nikdy jsem ho nedostala. Já jsem byla vždycky hrozně, jako nebyla jsem, když jsem byla fakt malá, to bylo třeba, jasně, nevím, no. Do 6. třídy. Když jsem si přála autíčko na ovládání a nikdy jsem ho nedostala. Už mi dostal můj bratr autíčko na ovládání. A tak je takové okno. Já vím, ale ta moje jakoby mladší teta, nebo jakože to. Tak tady vždycky dostala, jo, tady taky dostala pár, ale já prostě nikdy. To vím, že jsem byla, když jsem byla jako malá, tak jsem si fakt jako přála, protože jsem byla takový jako holkokluk, co se týče těch hraček, že prostě jsem si hrála jak s panenkama, jo, ale tak to jsem taky si měla, hrála že? I prostě s legem a jako s takovými věcma, takže tohle mě tak jako vždycky mrzelo, no. Že jsem tak už vlastně co ti koupím příští Vánoce. To mi říkal i Honzův brácha a já říkám, ne, už jsem vyrostla, to je dobrý. Ale že tohle je fakt jakoby věc, co jsem si fakt přála jako malá. A spíš jsem dostávala jako panenky a šušu a takhle, no. Tak to já tím, že jako mám toho bráchu jenom opět, na rozdíl třeba od tebe. Tak já jsem si vždycky jako vyhrála i s tím, co dostal on, no, že
Že třeba si pamatuju, že dostal právě jako bagr, takový obrovský bagr na ovládání, to bylo v Rusku. A doteď na to vzpomíná, že to vždycky obrečel, protože jsme ho tam museli nechat. Protože jsme pak stěhovali a už prostě se nám to nevešlo do kufru, že jo, protože jsme měli prostě moc kufru a moc zavazadel. Tak jsme každý jsme tam museli nechat jednu jako hračku nějakou, tak on tam nechal ten bagr a já jsem tam tenkrát nechala takový krásný domeček, co jsem měla jako, nebyl úplně pro panenky, ale měla jsem tam takové ty koníky, nebo co to tenkrát bylo. Tak to jsem tam nechala. No. No něco v tom stylu to bylo. Nebo si v Rusku měli My Little Pony. Tak to no, tak to vždycky vzpomínáme. Jo a já vím, to jsme se o tom bavili včera. Jak nám lidi říkají. Jo. Jako ne, nemáme žádný jako společný jméno, tak to nemyslím, ale přece jenom my máme v obědě takový jako tvrdý jména. Si myslím jako Karolína a Johana. No to je to tak je jako... Je to tvrdý. Jak nám naši, jako jak nám rodiče nebo tak jako kamarádi říkají. Tak já mám tak typicky jako se zkrátí nebo zdrobnělý se to moje jméno jako na Johanka. Tak to říkám mám, i já. Takže to mám, to mě tak říká asi jako většina lidí a občas si říkám, že už mi 25 a úplně se to asi nehodí, ale to prostě na mě to Johana působí hrozně tvrdě, jak kdybych něco udělala. A co teda tak od rodičů, tak to... Rodiče jsou s babičkou a s dědou jsou jediní, kteří mu můžou říkat Jochčo. Jochčo, tak to od nich beru, ale kdybych mě to měla říct třeba ty nebo prostě někdo. Tak ne, a ještě teda dost lidí to zkracuje jako na Johy, tak to je ještě taková varianta jako schůdná, ale úplně mě jako dokáže vytočit, když to někdo napíše a napíše Johy s někým i po H. To jako na to bych střílela. To je divný. To mně přijde úplně divné. Já bych jí říkala Johnny. A nebo no, jako, ale vyloženě, jako, že bych měla nějakou jako přezdívku, třeba i třeba ve škole na gymplu, to si nepamatuju, jako... Říkala Johano? Ve škole, jako učitel, jak které? Někdo říkal Johano, někdo mi říkal Johanko. A si nám spadl sníh? Asi, ty krása jsem si nemála, takže... tak mě říkají doma Karol. Což to pro mě byla jako novinka a hlavně mi to k ní vůbec nesedí. Ale to snesu jenom od našich teda, to od nikoho jiného nesnesu. A na škole mi říkali, nebo takhle, všichni mi říkají Kájo. To i já. A to zase nemají rádi naši, táta to úplně nesnáší, ale prostě jakoby zvykl si, že mi takhle říkají ostatní lidi. Tak s Honzou se odslovujeme Jimby, ale když mluví o mně, tak mluví o Karolíně. Akorát Honzovi rodiče mi říkají Karolíno. Tak na to jsem si taky musela zvyknout, protože vždycky přišla jsem něco provedla. Jo, že vlastně jako tě nemají rádi. Jo. A vlastně akorát Honzův spoluhráč mi říká Carlos. Mhm. Mhm. Jsem tam včera. Jo. Pojďte, nechci říkat to jméno. Tak jako nevím, no, mě třeba jako Karolíno bych v životě, to bych, já bych to nedokázala asi to jsem, jako přes to bych musela něco províst. No, to bych musela být jako naštvaná asi, abych řekla jako Karolína. A teď mamka, Karolína. No. A když jako právě něco se stane, jo, tak máma Karolína. Taky když jsem něco udělala, tak jsem věděla, jako, že když se řekne Johano, takže je zle. Ale jako jinak přemýšlím, jako, jak by ti měl člověk jako... Prostě Kája. Já, když mluvím, ale to k tomu když jako mluvím, sedí, tak no. Mluvím jako o Káji, takže vždycky pak všichni ví už jako Kája. A hlavně já nemám žádnou jinou kamarádku, co se jmenuje Johanka. Já ani někoho jiného neznám, co se jmenuje Johanka. Jakože... Monika. No, jako je to takový nezvyklý jméno. Další otázka. Kde Johanka vlastně žila celou dobu? Kolik si já jsem to nedávno jsem to počítala a teď asi jsem napočítala, že jsem se 14krát stěhovala. Myslím, že no, naši pochází z Uherského Hradiště, přestěhovali se do Brna, tam jsem se narodila já. Z Brna jsme šli do Prahy, tady se narodil brácha. Z Prahy a... Jenom upřesním, Johanky táta je bývalý fotbalista, tak proto se stěhovali, jako... Nebylo to, že... Kdyby jsme utíkali před zákonem. A nebo že... No, tak se přestěhujeme. Ano, ano. Aby nebyla, prostě, aby jsme jako, se nenudili. Bylo to skrz taťku práci. No a vlastně, jako v Brně se naši třeba stěhovali, že jo, z bytu do bytu, tak to už bylo další dvě stěhování. V Praze jsme se stěhovali taky dvakrát. Do Slávy? Do Slávy, no. Tak to jsme bydleli. To je vlastně jako kousek, to je vlastně další věc, co nás tak jako, co máme tak ale společnou. Ale oni neví, kde bydlím. Jo, aha. Ale to nevadí. Tak teď jsem to prokecla. To by přijde taky už osobní moc. To jo, no, to zase nemusí jako no. Lidi vědět, kde bydlíš vlastně. Ale je to kousek od
Jako tam je tady těch vesnic docela dost. Ano, takže kousek. To Praha. No a z Prahy jsme šli do Ruska. A tam jsme nebyli s taťkou jako celou dobu, uh-huh. Takže my jsme částečně se vrátili do Hradiště jako k babičce. Uh-huh. A chodila jsem do školy nebo ne? Se tam v Rusku ne, tam jsem, já jsem chodila v Jarošově jako uh-huh. na základku a když jsme jezdili za taťkou, tak jsme tam byli třeba měsíc, dva měsíce v kuse uh-huh. a pak jsme zase třeba dva měsíce byli uh-huh. u babičky. Yeah. Je to velká na střídačku. No a z Ruska se taťka vrátil právě jako do Hradiště za náma a pak šel do Německa. Takže tam jste byli v Rakousku? Ne, v Německu, tak jsme šli do Německa, tam jsme byli dva roky, tam jsem chodila do školy. Takže umíš německy? No, ale samozřejmě jako už... Rozumíš, to takový, ale rozumíš. Jako rozumět, že... jako rozumím a asi bych se ještě tak jako domluvila, ale není to samozřejmě úplně jako, že nějaké... Mm-hmm. Musela bych si pospomínat samozřejmě. A rusky jsi se učila nebo ne? Rusky jsem se učila, ale tam jsem nechodila do školy mm-hmm. a učila jsem se jako... měla jsem jako doučovatelku, ale... Mm. Jakože by to úplně k něčemu bylo, to si nemyslím. No a tam potom taťka šel ještě v Německu, na druhou stranu Německa, ale my jsme se vraceli zpátky do Brna, protože já jsem šla do 6. třídy a brácha do první, tak naši už chtěli. Nějaký, někde prostě. Tak jsme se vrátili do Brna, no a z Brna jsem potom teda šla do Karviné. Mm. Z Karviné jsem se teď přestěhovala zpátky do Brna a možná se budu stěhovat do Prahy, takže... Takže dostkrát jsem se stěhovala, dostkrát. A musím říct, že asi mě to nevadilo a myslím si, že jsem tím tak trošku jako poznamenaná, že nevydržím dlouho na jednom místě. A teď jsem si zlomila vidličku. Jako muselo to přijít. Muselo, no. No, jako já jsem se taky párkrát stěhovala. A šestkrát. No, to taky není úplně málo. Vlastně jsem se narodila v Brně. A jsme bydleli u babičky asi dva roky. Pak jsme se přestěhovali do prvního bytu v Havířově. Mm-hmm. Tam u Elánu. Jo. Mm-hmm. Ale pod Elánem jsme trošku, jakoby jak jedeš takhle do toho kopečka, no. Jak je to osvětlené. A už chytám tvůj přízvuk, slyšíš to? A vlastně jsou tam ty bytovky. Před tou křižovatkou, jo. Nějaký mm-hmm. Elán. Tak vlastně tam jsme bydleli úplně z začátku, tam jsme měli podle mě jenom jakože dvě místnosti. Mm-hmm. To byl takový jako začátek. A proč jste se vlastně stěhovali do Havířova? Podle mě kvůli taťkový práci. Mm-hmm. Nebo takhle, my jsme se celý život stěhovali kvůli taťkový práci, ale jakože podle mě kvůli taťkový práci, no. Že vlastně tam jakoby si založil firmu, si myslím. Ale že zrovna Havířov, jako. A jako já nevím, no. Tak víš co, z Brna, jako... Jo, že vlastně tam ani nemáte, nebo jste tam neměli třeba nějakou rodinu, že byste tam šli, že prostě úplně random, ne. Jako. Mm-hmm. Ale jako mě se tam vyrůstalo hezky, upřímně. A pak jsme se vlastně v Havířova stěhovali do většího bytu. U Mládežnický, uh-huh. tam u školy. A jsme bydleli jakoby u lesa. A vlastně z Havířova do Prahy. A jako když to tak jako můžu spočítat, tak z Prahy jsem se pak stěhovala do Budějek. A z Budějek zpátky pak jako do Prahy, jakože uh-huh. že jsme začali spolu bydlet. Karvinou nepočítám, protože tam jsem spíš jezdila. No. To bylo spíš jako no. fakt jedno za 14 dní, když hráli doma, že jo? To bylo kilometrů. A to jsem vlastně jezdila furt vlakem, že? Já jsem tam podle mě autem byla jednou. Jo, myslím, že jo, to... Jednou akorát jednou, nějak o prázdninách, protože naši vlastně byli na dovolený a... Tak víc, na tím vlakem to je jako bylo na jednu stranu pohodlnější, že jo, to sedla z Praze a za jo. 4 hoďky, ne, to bylo, myslím. Ani ne, podle mě 3 něco. Když mě Honza vyzvedával v Bohumíně, tak to bylo nějaký 3:20. Hlavně přijde, že už je to tak dlouho, že už si to ani jako nepamatuju, ale já jsem fakt jako v tom vlaku jako prospala. Viděla věci, přečetla jsem si to. Samozřejmě, když jsem odjížděla, tak to bylo smutný, ale... To jsme byli smutní všichni. Nejenom Honza. Jako několikrát jsem to obrašila, že mi to se nedivím, no, jako... Tak ono je to jako náročné, ten vztah na dálku, podle mě. Hlavně nejhorší, že i kdybych chtěla jít každý víkend, tak to prostě nejde, že jo? Protože každý víkend hráli někde jinde. No právě, no. A většinou jsem tam jezdila, že hráli doma. A hlavně víc, tak on tam šel na hostování, takže pro tebe vlastně nemělo vůbec smysl řešit, že bys odcházela z práce a šla, stěhovala se. Tam jsem našla. Jako. Tam to podle mě toho moc není. Vůbec nevím, kde skončil ten kousek té vidličky, možná jsem to spolkla, jako jo. Jako my máme v Lidlu, to je takový random téma vždycky. V Lidlu, my tomu, moje kamarádka tomu říká prdeláč, ten chleba, a on je takový, že jakoby z menších bochníků. Jo. Top, bez srandy, jakože vydrží tě docela i dlouho,
Vypadám pustě teď. Už mrzla zima. Jo no. Nebojte, už se to blíží ke konci. Už mám tak jako půl hodinky střihu, no. Ale, no to je i teď ten zvyk, jak jsem dělala ten vlogmas, tak vlastně jako ty videa jsem chtěla tak jako, aby měly třeba maximálně 12 minut. Mm-hmm. Jako přece jenom to vydáváš každý den, tak je to jako, no, jako myslím, zbytečný a hlavně ani ty lidi moc nemají čas. Ale teď jak jsem přijala ten první vlog a má to 27 minut, tak říkám, ty na to bude koukat tak dlouho. Já. A dvakrát. Víš, ale jakože, ale to je tím, že jakoby to nevydáváš každý den, že jo? No jasně, no. Jako kdybych, když jsem to pak stříhala, tak třeba každý ten den měl třeba, nevím, 6-7 minut. Mhm. Protože z toho nemusíš mít tolik. No jasně, no, a tak hlavně, že jo, když chodíš jako kdyby do práce a před těma Vánocema je to taková hektičtější, že fakt jako nemáš úplně čas řešit, jo, ale co tam natočím, jako. Už kolikrát jsem si říkala v hlavě, hele, dopředu jsem si třeba napsala, že bych měla tohle dělat v pondělí, tohle v úterý. Tak jasně, jako. Přišel ten den a buď se všechno, buď se to změnilo, a nebo... Byla tak unavená, že vlastně ani nechtěla, ne? Ale jakože myslím si, že jsem to docela zvládla. Jo. Jako samozřejmě dny byly, některý byly nudný, ale jako ten život je prostě v nějakým jako režimu, že jo? Tak no jako, hlavně teď v tom covidu, co máš dělat? No právě. Jako nemáš moc na výběr, že jo? No. Když do práce a z práce jdeš domů, protože nikam jinam nemůžeš. No. Hlavně tma. Takže mi přijde, že já mám polovinu vlogansů ve tmě. Mm-hmm. Jakože fakt jako ve tmě. Honza skoro nebyl doma, takže to vypadalo, že nemám přítele. Ale myslím, on fakt nebyl doma, že jo? Jak furt hráli. Mm-hmm. Jak měli třeba, já nevím, si měli i vložený nějaký zápasy. No bylo to náročnější, že jo? Když tam máš třeba nějakou středu vloženou, no, do toho. A hráli i venku vlastně. Několikrát. Takže vypadalo, že nemám přítele, ale mám ho jako. Už 5 let, ale... Ano. Už přes 5 let. Žálka včera viděla. Můžu to potvrdit, fakt existuje. Není vymyšlený. Už bychom měli dělat nějakou poslední otázku a pak se jdeme projít. Poslední otázku? Tak poslední, to avokádo je takový jako... No jasně, no. Tak počkej, tak musíme na něco vymyslet. Může být random klidně nějaká. Ona si to nepřipravila. Ano, já jsem nepřipravila, protože já jsem v tomhle jako nováček, že jo? Já nevím, jak to funguje tady ten svět. Já chci slyšet tvoji reakci, chci vidět tvoji reakci, nebo tak jako, co jsi o tom myslela, když jsem začala natáčet? Protože já jsem to nikomu neřekla, jenom byste věděli. Jediná, kdo to věděl, byla Luce od Závina. To byl jediný člověk, kterým jsem to řekla. Protože byl za mnou akorát doma, když jsem začínala jako... Jo. Jsem začínala. Jak jsem to vlastně i zjistila? Já jsem to zjistila asi z Instagramu. Mm-hmm. Jak jsi... No, ne, to bylo... ty jsi vlastně nenatáčela ze začátku videa, ale psala jsi ten blog, myslím, nejenom. No a tam jsem to zjistila, že ty jsi přidala, podle mě to bylo nějak na jaře? Podle mě květem. No, nebo už bylo teplo a měla jsi nějakou fotku s někama, jako nějaký outfit. Mm-hmm. A pod tím jsi měla jako v komentáři odkaz na ten blog nebo něco. Mm-hmm. A já opět říkala, tyjo, cože, že by vstala blog a neřekla mi to hlavně, tak jsem na to vlastně klikla a tak jsem zjistila, že jako píšeš ten blog a nevím, jestli sama jsem se dostala na nějak jako na ten YouTube, že jsem viděla, že točíš videa, anebo jsi to měla až jako ve storyčku. Já jsem to třeba měla ve storyčku až po 10 videích. Já jsem se hrozně bála, no. Nebo ne bála, ale lidi jsou lidi. V dnešní době. No jasně. A nevím, já jsem z toho takový jako, ještě ne, víš? Takže. Tak trvalo mi to, když mi to jedno, a to ti musí být, jako, druhá věc, já to neberu jako povolání. A tak je to koníček, je to koníček. Jako, tak vždycky jsi to chtěla dělat, to jsi říkala, jako, že zkusit jsem si chtěla, to. No. Tak proč ne, takže já jsem to takhle pochopila, že jsi to chtěla prostě zkusit. A dělat i něco jiného, než chodit do práce. A mít prostě nějaký ten koníček, takže... No takže to jsem vlastně zjistila asi potom z toho Instagramu, si myslím, že jsi tam měla jakože ten swipe na to, nebo něco, možná odkaz v tom. Swipe nemám, to bych musela mít 1000 odběrat. Aha. Bohužel jsem ještě nepovedla na Instagramu. Ale já hlavně nejsem ten typ člověk, jako samozřejmě, když člověk má volno, tak tam dáváš víc věcí. Ty jsi takovej jednou za čas. Já mám vždycky období, jako, kdy prostě mě to baví jako dávat tam ty věci, že to člověk jako sdílí, ale pak si říkám, tyjo, jako, proč bych tam vlastně měla sdílet, jako, že jsem zrovna teď na obědě.
a že večer jsem na večeři, jo, nebo něco, tak pak už mi to přijde třeba moc, že i třeba u těch jako známějších influencerek, tak mě potom hrozně vadí, jak mají prostě třeba 20 storíček a musíš to prostě proklikávat. A teďkom třeba jsou to i témata, co ti třeba nezajímají, jo, nebo něco, nebo jsou to prostě reklamy. Hello buddy. Tak to mě nebaví třeba, takže to vnímám takhle. No ale jinak jako jaká byla moje reakce? Asi pozitivní jako. Ty jsi mi to napsala podle mě. No. Já jsem, a možná jsem mě napsala něco v tom smyslu, jakože, jak to, že jsi mi to neřekla. Ale jako byla pozitivní a mě to baví se na to dívat, jako já, tak dobře si rozumíme, takže já tě ráda poslouchám. A většinou se na to podívám a... Jsme takový červený. Jo. Většinou se na to podívám a pak si to pustím ještě večer, když jdu spát, protože... Johanka vlastně se mnou usíná. Ano, takže, protože mě to tak jako nějak asi uklidňuje. Jako, já jsem nikdy neměla ráda svůj hlas, ale teď si na to, jako musíš si na to zvyknout a už mi nepřeje, že ho mám tak hroznej. Jako tak to s tím hlasem, to má asi každý, hlavně ten hlas podle mě ve videu a ve v telefonu a v hlasovkách prostě zní vždycky jinak, než v reálu. Ale jo, tak, a myslím si hlavně, že jako, se, jako od té doby, co jste začala dělat, tak se jako hodně posunula. Že ze začátku ty videa byly jakože, to bylo fakt vidět, že to je jako koníček, že když to, že jo, a tak nemůže to člověk srovnávat s někým, kdo to dělá prostě třeba fakt jako 8 let a dělá to jako denně, je to jeho vlastně práce, ale... Už to vypadá líp. Už jako, už takové ty nedostatky si myslím, že už se trošku jako vylepšuje. Už se to vychytalo. Měla jsem pár kritik, ale pozitivních, jakože... To byla konstruktivní kritika. No, jakože, jsou věci, které totiž, aby... jakoby, já když to dělám, tak třeba to tak nevnímám, jako když pak se člověk vlastně na to kouká. Na to dívá, no, jako ten divák, no, takže z začátku tam byly ty přechody toho zvuku, že vždycky hrozně nahlas hudba a pak jsem neslyšela, jsem se to musela zeslabit a pak jsem neslyšela vlastně, když začala mluvit, že to bylo takový jako... A už si myslím, to mi teda Honzova konstruktivní kritika je, že mluvím do těch videí hrozně potichu. Jo, to taky, no, jako. Ale já nejsem typ člověka, co křičí. Jakože, když mluvím, tak nekřičím. Ale teď podle mě mluvíme dost nahlas. Mluvíme, no. Ale protože už jsem se naučila, ale hlavně druhá věc, třeba když natáčím ráno, tak oni ještě spí, že jo? Tak to je druhá věc, jako já je úplně nechci zbudit. No jasně, no, kvůli tomu to zase chápu. Takže... A ono i třeba, když to člověk jako natáčí na té veřejnosti, tak se mu úplně nechce prostě... Prostě v Prahy začít křičet do toho videa, jakože jo, tak teď natáčím. Tak jsme tady! Takže tak, no, takže jako jo, pozitivní reakce. A jako asi od všech, jako třeba od holek, jakože Sima taky byla, jakože jí to nepřekvapilo, že jsem to dělala, protože já jsem na to tak teď přemýšlela a říkala jsem si, že to už je 10 let, co koukám na YouTube a začala jsem jako koukat na ty zahraniční hlavně, pak jsem měla i pár českých, ale už jako teď nějak, nevím, úplně nejsou v mým levelu, co bych chtěla na to koukat a... Ono je totiž podle mě hrozně těžké přijít s něčím novým a zajímavým, že potom se to vlastně všechno jako opakuje u každé té youtuberky, jo, blogerky, jo, jak se nazývají, že vlastně potom to začne spadat a hlavně, že jo, potom to spadá do té rutiny, no, že a teď v této době, co chceš prostě fakt jako natáčet. No právě, no. Ne, že ono jako, i když si ty lidi myslí, že ty životy má každý jiný, tak furt je máme všichni jako dost podobný. I když jsme všichni třeba na nějaký jakoby jiný úrovni. Tak furt ten život je stejný, jako co tak člověk ráno jako... musí vstát a musí řešit to, že jde do práce. Tmavý. A musí řešit, co budeš vařit. Je to lepší. No. Jo. A jako furt musím, každodenní no. jako starosti, no. Poslední otázka. Cítíme? A máme všechny chutě? Ne. A ne. Takže jste pochopili, tak Johanka prošla covidem. A já teda ne, no. Nebo takhle, já jsem nikdy na testu nebyla, ale vzhledem tomu, že Honza chodí dost pravidelně, tak si myslím, že, byla jako, myslím, že bych to chytla. Asi malá pravděpodobnost, že bys to měla ty a Honza ne. Ale tak člověk nikdy neví, že? Jako můžu mít tu imunity, že? I u něj je překvapivý, že to ještě neměl. Jako jo, i já se divím, že já jsem doma prostě fakt nikoho nenakazila. Máme posnídaní a jdeme se projít. Ano, asi. Můžeme podívat na krásy Prahy bez turistů. Začíná si chyt sluníčko. Můžeme tam? Můžeme, ne. Já zákaz vycházení není. Není? Každý, až od těch 9 večer, jo, ne? Jako, přes den můžeme být. Já zmáně. Jsem už zmatená tady z těch věcí, takže... A i kdyby, no, tak co? Dobrý, že to velí byli, máme v obědově v Brně. Ano.
Ale to bylo teda z dnešního videa všechno. Doufám, že jste si ho užili. Já taky doufám. To je příjemná změna. Děkuji, Hanci, že do toho se mnou šla, protože... Třeba nastartujeme teď nějakou tu kariéru spolu. Ne, ale přece jen taky jako jinak, když tam aspoň někoho máš, že tam nejsi furt sama, jako. Protože Hanza se tam moc neobjevuje, i když se v prvním vlogu tam jako, tak jako byl. Ve druhém ho uvidíte taky teda. Ale tohle vyjde pozdějc, až tohle bude asi až jako... Co jsem tak plánovala, tak asi čtvrtý povídací video až. Mm-hmm. Ježišmarja, tak to... Za dlouho. Jako je, ale protože mám teď videa, které chci, aby jakoby vyšly na začátku toho roku. Mm-hmm. Teda dneska musím jedno natočit, až přijdu domů, ale to je taky jako povídat si jenom ten live update, protože jsem ho dělala natáčet v týdnu, že se kvůli tomu přivstala o hodinu dřív a venku tma jako kráva, ne a já, no dobrý, ale já nebudu se tady svítit světlama, protože jsem chtěla prostě, aby tam bylo to denní světlo, takže... Takže to mě čeká dneska, no, než půjdu s tou Áďou a s Hugem. Musím pak ještě napsat. Na nic, to jsi zase kecala. Ale ty chápuš, to je moje klasika. Jo. Všimla jsi se v těch videích? Všimla. Ale snažím se přestat si sahat na ty vlasy. Aha. I když ale, je to těžký. Sama si u toho už na sebe teď jako všímám, že to taky jako prostě člověk před tou kamerou dělá, no. Tak je to takové. No, protože... Jo, tak... Jsi mi to říkala, no. Je člověk zvyklý... Gestikulace, tak když s někým povídáš, tak taky jako mácháš rukama, já to teda dělám dost často. Takže takové je to pochopitelné, no. Mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa. Ahoj.